Máme ještě najvíc psů na metr čtvereční, protože každá vdova si pořídí pejska. Ale to není všecko. My jsme fakt malá pěkná dědina v údolí. My máme převýšení 56 metrů, to je víc jak Transmontáně ve Švýcarsku. Akorát nemáme žádný vlek ještě, ale ten z nich dojde. Ale my máme ještě aj najvíc vypravěčů na metr čtvereční. My se pravda už tomu nevěnujeme, my na to serem teda, ale jako Staňa Strmiska úplně, Marek trochu a mě už to také nebaví. Ale když už jsme tady, tak já bych vám řekl jenom jednu takovou drobnost. Můžu už? No, Ne, protože... Já jenom se chci, že aby to nebylo jenom o těch vdovách, já jsem se chci optat, jako jestli třeba nebudete zakládat ženský sbor. Jestli máte nějakých vdovců a šikovných, mladých a šikovných. Ne, my se všetci bojíme, že nás ty naše děvčata přežijí. Převáte. Já jsem se ptal mojej, ona se tak furt šlechtí a říká, manko, na jí zdravě jenom užičku, tého dvě užičky, tého já si pokrojím, bruchoviny. Říká, manko, co tady bez mě budeš dělat? Ještě jsem to říkal včera, že takovou počuní jsem dostal. Ne? Ale včíl, můžete si k nám dojít do Humna, máme to na vrchu za bránku, otevříte si, nemáme zatkuje. Máme tam čtvrtý rok a poprvní nám začal rodit rakitník. Lidé moji, ten je obsypaný a tam stačí zrnko na deň. A máte pleť vyhlazenou, děvčata, to žádný botulotoxí nepotřebujete. Tak ale ne zvy děvčata, zvy ty chlapů. Počkaj, ale já jsem to začal jíst a mě se začalo napínat prdel. Ze špatné strany ten. Ne, ten rakitník na chlapů funguje jinak. Jde o to, kam si to strkáš. No. Já jsem vám říkal, vdoví psi a vypravěči. Nemůžete. My to máme teda i za měsíc, ale u nás neuděláte chybu, když dojedete. My tam budeme mít teda i vaše solistky, ty malé, takové a větší. Jo, pozvali jsme jich, že děvčata pěkně zpívají. A máme tam teda i, vy tady máte sféras, my máme pohárek, pravda. Ale pohárek ještě neví, že letos, pohárek teda vždycky tam měl hlavní slovo u nás, poslední tři roky. Ale letos, já, on to není takový pejorativní výraz, ale oni budou letos předskokaní. Oni budou předskokaní Trenčanů. Tak bych vás chtěl pozvat, k nám dojede z Trenčína až veliký soubor. 35 děvčat, 35 chlapců. Takže tam si dojdete, ještě mají taky nějakou uměleckou vedoucí teda. Takže tam si každý dojde na svoje a tancujem také na asfaltě. Ale to ten Trenčan ještě neví teda. Jim to neříkajte dopředu, prosím. Víte co? A my jsme vlastně teďka, nám vypršala ta 7minutová stáž, tak děkujeme. No tak než se chlapi napiju, aby teda mohli, mimo toho, že vás tady ukecali, a něco zaspívat. Už je to fakt všecko. Úplně na závěr, něco pěkného, já tady kvůli tomu stojím. No. Fakt, abyste si nemysleli, že on ten Franta tady jenom vymýšlá ty blbiny. Nakonec napsal. Na závěr prosím zdůraznit, že chlapi z Týnca zpívají hlavně proto, že tu našu podužáckou pěsničku mají rádi. No není on šikovný, jak se vlichotí. Mužáci z Týnca. Já si vám chcem něco říct, ale protože už bychom fakt neměli čas zpívat, tak radši jdu. Opatrujte. Thank you.
Utrhnu růžičku červenou.
jednu růžičku, červenou. Mamičko, tatíčku, já vás prosím. Mamičko, tatíčku, já vás prosím. Já to vaše dítě. Vaše dítě dávno v srdci nosím. Já to vaše dítě já to vaše dítě mu to samosí něco řez, vážení přátelé. Vidíte to, jak my jsme univerzální. My si můžeme stříhnout zborové, duové. Pravda, my si nemůžeme stříhnout moc soulové, ale to zas na rozdíl, my se na rozdíl od Lanžočanů držíme pohromadě, protože Lanžočani mají 11 nebo 12 soulových zpěváků, oni jako zbor stojí za hovno. Ale my si nikdo nezaspíváme sám, takže my jako zbor to prostě to skoro nemá chybu. Ale to sem nechce už říct. Doufám, že to vystříhnete, protože už mě drželi Lanžočani pod krk, je to tak 10 roků v autobusi. Lidi to vystříhnou aj sami. Když jsem tam řekl nějaký vtip o Lanžočanech, ale já chci říct ještě jednu věc. Určitě neuděláte chybu, když si nás pozvete. Ale my si sebou vozíme aj náš fanklub. Tady jsou manželé Mazůchovi. Oni dohromady mají skoro 160 roků. Postavte se, paní Mazuch, postavte se. Aj paní Mazuch. Oni aj v týnci, oni všady, oni sedí v první řadě. A když my zpíváme, oni nejvíc tleskají. Když já řeknu nějakou hovadinu, oni se nejvíc smějí. My jich vozíme všady sebou, nikdo se nesměje, Mazuchi se smějí. My to máme prostě vychytané. Ještě chci říct. Ta pěsnička, to duo, to složí u náš kapelník Staňa Strmiska, to je potřeba také říct, tak veliký potlesk. Ale teď budete tleskat ještě víc. My jsme jeli na kolách a on to složil cestu sem. Ne, my jsme to původně měli zpívat Čeci, ale my ostatní jsme to mrvili, jenom Kožrár obstál. Oni nám ujeli? Ano. Mají už štěstí, že vystupujeme hned druhý bod v programu. Kdyby jsme vystupovali na konci, zpíváme to všetci.
Ale když jste také dobré publikum a šetříte tady na vypravěča, já nic nechcu. Já vám něco řeknu. Lidé moji, bude zadarmo, ano, já jsem taky. My jsme ještě ta stará škola, dneska je ty mladí, prvá ruka, daj a pak teprve budu něco dělat. My to děláme, protože chceme a protože nás to baví. Ale jak my odejdeme, kdo tady po nás zostane? A teď nedělám žádnou propagaci, já nevím, budu na podzim volby, jak to tady máte. Dělajte si, co chcete, jo? Je to vaša věc teda, jo? Ale u nás, já budu kandidovat, Staňa, Milan, my skoro všetci teda. Lidé moji, a teďka vážně. Ne, jemu ne. Největší vám byla, teď vám řeknu ten jeden foreka, my máme ještě jednu písničku, ať nezdržujeme, jo. Protože už hodiny na věži vidím, že ručička blázní. Pán farář běhají z majku kolem kostela. Nevěděl, zasadit. Necháme to na vás, my jsme přes Polňáci. Necháme to na vás. Ale ještě teda jedna důležitá informace. A teď každý si to přeberte, jak chcete. Nemám s tím nic společného. U nás po 24 rokách také se měňá pan farář. Ale to také vystříhnete. Takže se všetci samozřejmě těšíme, každá změna bývá k lepšímu, určitě. Ale největší vám byla sranda, lidé moji, když jeli tetička do Břeclavy k dceři. Tady je Ruda Tuček, ten má na starosti dceru Břeclavu, ten to ví. Prostě ty dráhy, to pindolíno, však už teď tady do Břeclavy ani nejezdí. To zrušili. Už to jezdí, myslím, jenom po Brnu a na Ostravu, ne? Jak zpíval ten Rukavica, že temu zamrzli ty CD-romy, ne? To bylo ono. U Polomy, znáte tu písničku. Tak lidé moji, tetička jeli do Břeclavy k dceři a dojde průvodčí a povídá, tetičko, ještě jsem zapomněl tu tetičku trochu popsat. Tibetový šátek, huslový vlňák, čižmy, samozřejmě. Barchetovou sukňu. Počkej. Barchetovou sukňu. Tetičko, kam jedete? Do Břeclavy. A teď už jsou v ději, už ne nepřerušujte. Já, tetičko, to už jste měli dávno vystoupit. Víš, chlapci, já už jsem chtěla vystoupit, ale ten chlapče, tej červenej čepici, já mám motolicu, což já musím vystupovat tak po zadku. A jak vystupuju tak po zadku, tož ten chlap tej červenej čepici si myslí, že nastupuje vždycky na ždůrev do toho vagóna spát. Tetičko, a to vás tak dožralo? Ale chlapče, to ani tak ne. Ale ten měl tak studené ruky, já jsem celou cestu kašlala.